Před 30 lety na sklonku i místní kalamity byly Krušné hory synonymem měsíční krajiny. Třem generacím lesníků se ale podařilo to, že les je dnes zde v dobrém zdravotním stavu a Krušné hory jsou opět zelené. Myslím si, že se nemáme za co stydět a máme být na co hrdi. Nacházíme se v lokalitě nad městem Litvínov a za námi je vidět výsledek 20letého hospodaření Lesů České republiky. V roce 2000 v tomto porostu, který je za námi dneska z velké části obnovený a diverzifikovaný, se nacházel porost, který byl stejně starý, stejně ty stromy byly stejně vysoké, byly stejně silné. Na základě toho obnovního postupu, který jsme zvolili, to znamená určitou fragmentaci toho porostu a diverzifikaci výškových pater, jsme se dostali do stádia, které z našeho pohledu je ekologicky stabilní a bude dobře odolávat klimatické změně. Na základě zkušeností našich předchůdců jsme přesvědčeni, že lesnické hospodaření dokáže ovlivnit stav lesa takovým způsobem, že bude odolný proti důsledkům klimatické změny a bude poskytovat útočiště celé řadě živočichů. Myslím si, že Krušné hory jsou nejen důkazem toho, že umíme odpovědně hospodařit, ale také krajinu chránit.